Takže dneska bych si chtěl zkusit zátěž této LiFePoučkové baterie. LiFePo 4 25,6 V 300 A baterie. Momentálně má nabito nějakých 48%. Má to aplikaci přes Bluetooth, takže monitoring, a budu sledovat následně potom i teploty jednotlivých článků a koukneme se, jak bude tato baterie zvládat zátěž v podobě varné konvici, která má odběr nějakých 2000 W. Takže je tady napsáno, že je možnost odebírat jako zátěž až standardní 150 A a tohle to bude asi jenom krátkodobě v píku 200 A. Ale spíše bych se držel spíš kolem těch 120 A, nehnal bych to úplně na kraj limitu, takže otestujeme pomocí tohoto čistě sinusového měniče s maximálkou 3000 W, v píku až 6000 W, ale je to jakoby čínský, nehnal bych to úplně do maxima, držel bych si tě mírně pod hranicí tohoto údaje. Ale chtěl bych otestovat zátěž alespoň třeba 2800 W této baterie a uvidíme, jak se budou chovat teploty článků a tak dále.